Привет, žiteli, sevodně mi pijeme žatecký gus. Omlouvám se za svoji ruštinu. Chtěl jsem to jenom zkusit. Dneska si totiž dáme ruské pivo žatecký gus. Čili předpokládám žatecká husa. Podívejte se na tu krásnou jednolitrovou plechovku. To je úžasný. Mimochodem tady vzadu píšou, vyrobeno v Rusku. Takže je to ruské pivo, vařené z žateckého chmele. A obsah alkoholu je 4,6%. Je to světlé pivo plzeňského typu a vaří ho Baltica Breweries, kteří jsou členem Carlsberg Group. Takže trošku korporátní pivo. Poprvé se na trhu objevilo v roce 2009 v Rusku a pak se rozšířilo na Ukrajinu a do postsovětských zemí. A údajně dle Wikipédie se nedá koupit u nás a dá se prý koupit jenom právě v těch postsovětských zemích, ale jak vidíte, mám jí v ruce, takže se dá koupit už i tady. Jinak tady vzadu máte v několika řečích, co to pivo je, teda i s českou nálepkou. A pak tady máme nějaký tyhle klikyháky. Nechci ani hádat, jestli to je azbuka nebo řecká abeceda. Podle mě je to i pospátku psaný, takže to může být hebrejština. Ježíš, já vůbec nevím. Ale co mě zajímá je, jestli žatecký gus je piva kak chrien. Teda pivo jako křen, že jo? No podívejte se na něj. Hodně, hodně světlý. Hodně, hodně pěnivý. Vůně je hodně chmelová. No a jak chutná? Wow. Tak tohle je fakt hodně, hodně dobrý. Má to takovou plnou chuť, hořkost, ale výraznou chmelovou chuť. Ale zároveň vám neulpí na jazyku a nezahltí vaše chuťové pohárky. No jestli budete někde v Rusku a budou mít žatecký gus, tak si ho určitě dejte. Nebo si ho dejte i tady. Protože tohle je výborný pivo. Takže 4,5 litry z 5. A jsem fakt rád, že prodávají takovouhle větší plechovku. To znamená, že si můžu vychutnat ty pivka 2. Což je super. No ale to už je všechno. A my se zase uvidíme příště u dalšího dílu pořadu Piva kak chrien. Na zdraví. A zdraví, já nevím. Něco rusky.